Dámy a pánové, já vás všechny vítám u dalšího dílu hry God of War 2018. V minulé epizodě jsme dělali vedlejší mise a taky jsme porazili tu skurvenou Valkýru. Každopádně vedlejšákům už odzvonilo a teď už se zaměříme jen a pouze na hlavní příběh. Dneska by nás teda měl čekat Týrův chrám, na který se hnedka teďka vydáme skrz tady tuhletu bránu. Protože samozřejmě... Proč nepoužít rychlé cestování, že ano? Proč nepoužít rychlé cestování? Takže tady to odemčíme. Jak vidíte, nacházíme se u té Valkýrie a teďka je ten Týrův chrám tady přímo pod vlastně tou cestovní místností, takže... Jo, jdeme do mýtické brány, ta je asi nejblíž. Odemkni to, tak a jdeme. No, povídej, to mě zajímá. Proč se Odin snaží dostat do Jotunheimu? No jasně, kvůli Ragnaroku. Jasný. Krásný. Každopádně, pokud si nepamatujete ty epizody, které jsme vlastně natáčeli, co se stalo v epizodě před těma dvouma epizodama, ve kterých jsme plnili vedlejší úkoly, tak vlastně Atreus onemocněl, my jsme ho potom cestou do Helu jsme hledali lék a potom jsme ho vlastně uzdravili, že? A teďka míříme do toho Týrova chrámu, kde by se měla nacházet ta další věc, díky které my se vlastně dostaneme do toho Jotunheimu. A klučina onemocněl vlastně proto, protože ho napadl ten Thorův synátor právě v tom Týrově chrámu. Tak, každopádně. Zaběhneme semka. A tady to bylo ještě dolů, že? Bylo to tak. Jo. A ještě dolů, nádhera. Nádhera, tady to máme. Už bychom to měli mít, jo, už to máme otevřený, už nebudeme muset používat to dláto. Takže tak. Černá runa, použijím mísu s pískem, tak pojď, tady nás minule rozbil. A tré, napiš to tam. Oh, I like that one. I wonder if I wrote it. A vlastně taky Atreus se dozvěděl, že je vlastně bůh, že? Kratos mu to konečně řekl. No každopádně, co teďka? Co mu to tam dali? Ať to tam napíše. A teďka nemám tušení, co dál. Protože klučina to jako nenapsal. Tady jsme došli, že? Samozřejmě. Jo, tady. Swallow's death brings forth life. No, píš. Proč to tam nenapíše? Nebo tady je víc těch odpovědí? Go. No, sláva, já nevím, na co čeká. A jedeme. I když jsi bůh, tak bys neměl, kamaráde, tak bys stoprocentně neměl být takový povýšený, že hej, já jsem bůh, můžu si zabít koho chci. Takhle to nefunguje, kámo, takhle to nefunguje. To je dobře, na druhou stranu, to je dobře, že cítíš novou sílu v sobě. Můžeš objevovat svoje schopnosti, kámo. People really loved him, huh? Aye, a god of war, but one who fought for peace. Hustě. Had a reputation for being heroic and lawful, using his power. Takže Týr je tady místní hrdina, jakoby, jo. So there are good guys. Okay. Once in a moon, it's been known to happen, yes. Že jakože se diví, že jsou hodní bohové, to je zajímavý, páč ty vole. Proč by je jinak ti lidi uctívali? No protože jsou mocní, že? Ale ve skutečnosti se stará jenom o sebe. Týr believed the mind, not might, was key to preventing war and chaos. And he also knew visiting other cultures would give him perspective, staying in one place could not. Aha, takže on navštěvoval i jiný kultury, jo? Možná navštívil právě i Řecko, ty vole. Možná navštívili Řecko. Showing their love by bringing him gifts the world over. To je hustý. Takový odpadlík, něco jak Kratos, akorát že Krata moc
moc neměli rádi, no, protože ten jim vraždil ty bohy a Týr byl takovej mírotvůrce, no. To je krásný. Aha. Týr pomáhal bohům, jo. I suspect he had something to do with helping them cover their tracks. Takže oni z toho obvinili Týra, že pomáhal obrům a zároveň i tady Mimira, ale u Týra to byla pravda a u Mimira to byla taková zrada, jasný, a proto byl vlastně na tom stromě. Každopádně víme mi vůbec, co se stalo s Týrem? Jako prostě zmizelej. Prostě zmizelej asi, no. Nebo neříkali, že umřel, já si to teďka přesně nevybavuju. Je to možný, prostě je teďka momentálně pryč, klučina. Hustě. Týrova krypta. Krása. A co tady? Wow. Aha, takže tady je to nějaký zablokovaný prostě. A my to budeme muset odblokovat. Předpokládám, že pomocí těch větrů chaosu. Větrů chaosu. Jak se to jmenuje? Těch helheimských větrů prostě. Jo, větry helu, jasný. Tak, tohle si vezmeme a máme jí tadyhle, jo. Máme jí tadyhle, já si vezmu teda čepele, když to máme na větry. A tady to vypadá, ale je to nějaký zarostlý, to bych chtěl Freju, ty vole. Co máš tady? Ah, a skiing dude from my homeland. Used to have one of Owen back in the day. You should take it, boy. Okay. Take it. We might need to butter bread somewhere on our travels. Aha, to je jako nějaký speciální nůž, jo? To je nějaký speciální nůž. Každopádně, co já tady s tím mám dělat? Mám to zničit? Ne, to mi nějak nepomůže. Tady něco. S tady jsme došli. Tady? Tady to vypadá jako nějaká... Jo, tady. Počkej. Tady to vypadá jak dveře, jako, ale... Já ty vole fakt nemám nejmenší tušení. Nejmenší tušení, jak oddělat ty kořeny, abych získal ty větry. A tady zároveň jsou nějaké dveře. Díky kterým jako bych pravděpodobně měl asi postoupit dál, ale ty mi taky nejdou otevřít. Tak zkusme se podívat víc po tady téhleté místnosti, to je základní. Co je tady? Mrknem po tady téhleté základní místnosti. A pak se uvidí, co dál. Nikde nic, tady se někde dalo vylíst, ale nahoru. To si pamatuju, že jsem to zahlídl, že tady se někde dalo vylíst nahoru. No a počkat. Jo, ale tady jsou ty vichry. Jsou tu, že jo? Yes, mám je. No, já vím, že to lůznem. Já musím vidět, kde je ten. Jo, tady to je. OK. Jo, já ty vichry musím zrušit. Aha. Já jsem myslel, že je musím dát do toho. Ale já je musím zrušit, aby se mi to oddělalo. Jak se tomu říká, ty štíty. Jo, tak už to chápu. Dobře. Hrzní to tam. Jo, krása, dobrý. Tak a teďka by se mi mělo něco otevřít, ne? Nějaké tady tyhle ty pastičky a tyhle ty dveře. Ne? Jo, já to musím zatočit ještě, aha. Dobrý. To není přátelské. No, to rozhodně ne, no. Krása, jdeme. Ty vole, běž. Tak teďka.
Jo, dobrý, tady jsme prošli. Ale nevím, co s tím letím. Sekirku, že? To vypadá. Ukaž. To bych se ale musel nejdřív trefit, že? Dobrý, tady jsme trefení, tady to proběhnout a tady další místnost s těma. What'd you find? Enough distraction. Do not forget why we are here. Okay. Ty vole, Kratos tam našel nějakou flašku s nějakým vidinem nebo nějakou pálenkou ze své domoviny a už vzpomínal na ty starý dobrý časy, kdy řezal ty bohy těma čepelema chaosu. Každopádně potom viděl vázu, na které jí tohle to bylo nakreslený a už se trošičku nasral, protože samozřejmě nechtěl, aby to Atreus viděl a mrsknul s tím o zem a rozbil to. Každopádně mně se strašně líbilo, jak ty vole Atreus tam přišel s tou helmou a absolutně nevěděl, co se děje, vole. A stejně to potom nakonec viděl, protože ta váza se rozbila tak, že to jako vidět šlo. Ten obrázek, ale myslím si, že to jako nějak nezaregistroval, takže asi pohodička. Každopádně, co my máme tady? Co mi k tomu povíš, Atre? Z pouštního světa. Že by další ten, další země, kde se bude odehrávat další God of War po Ragnaroku, Egypt, jasně, že je tam mnoho bohů. Krása, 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 spekuluje se o tom už dlouho, každopádně, tady jsme došli, že? Heleme se, tady je pečeť, kde mám? Tady mám sekru, tady normálně je pečeť. Nalezena jedna ze tří pečetí, ty vole. Takže mi chcete říct, že tady bude někde truhla, jo? Tady jít nemůžu. Fajn. Tady taky ještě ne. Ale tady to šlo odemčít, že jo? Jezezez. Jo, jsme zase zpátky tady. A můžu já jít? Co to? Počká, to jsou ohniváci. Sekirka. Tady jsi normálně otevřel portál, ty vole, a ti draugrové tady vole vyskočili. Co to kurva? Asi nějaká týrová ochrana. To je dost možný, no. Aby se k tomu jen tak někdo nedostal, k té pečeti, nebo co my to vlastně hledáme. A noční můry do prdele. Krása. Pořádně to zmasakruj. Pojďme. Kurňa, tady je za mnou nějaký pičus, no jasně. Už mě zapálil, kokotko. Já se potřebuji zbavit tady těch nočních můr. WTF, ta dobře upadla. Co ti jebe? Pojď sem. Trochu vedle. Nevadí. Skubený noční můry, ty vole. Pojď sem.
Tak, je po tobě, teď ještě ty. A ještě tady jedna kočka. A to by mělo být všechno. Ty vole, oni mě snad zabijou, to není možný. Vy zmrdí. Kolik tu je, dobrý, ten zapadl. No, to bylo trochu mimo, kraté, to bylo trochu mimo sek, level 4, kokot. Zmaz ho. Krása. A tady ještě 3. Hej, to tady fakt z nich nepadá žádný léčení, nebo co, ty vole? Jako já bych to léčení celkem potřeboval, neříkám nic. Ty vole, hoši. Kolik se jich tu ještě spamne? To ti jebe, ne? Trošičku na hlavu. Ty vole, za mnou ještě. Tady je léčení, dobrý. No to mi teda jako moc nepomohlo. Pojď. Krása. To jsou všichni. Ty vole. Jako krásný, no. To není podstatné, ale je to podstatné. Ale já jsem se chtěl podívat tady, jestli se nemůžu dostat do těchhle z těch dveří. Počkej, jo, můžu, ty vole. Ale já teďka nevím, do prdele. Do kterých jsem, jo, do těchhle. Takže teďka semka bych zašel. Protože tady jako stopro... Tady stopro něco bude. Tady bude nějaký poklad nebo něco. Yes. Tak, výborný. Výborný. Takže pokládek bychom měli míti. Yes. A teďka... Teďka musíme najít další vítr, který je zde. A já potřebuju vidět, jo, tady to je, aha. Dobrý. Poleď semka. A běžíme. Tyhle, doufám, že to stihne ten dement. Ale tak měl by. No jasně. Že tu přijdou noční můry. Holky, hej! Dobrý. Pohodička. S tadyma jsme došli. A tady nám to otevře další cestu. Chci znát jen pravdu. Krásný. Super. Ale upřímně, tady máme jakoby další dvě cesty. Já zas nevím, kterou do prdele použít. To za prvé. Aha, to jsem si teda pomohl, ty vole. Já potřebuju to hodit, když to bude tady. A za druhé to, že Atre, ty vole, ti nevadí být bohem, neznamená, že Kratos tě v tom musí podporovat, protože nechceš podporovat synka v něčem, co nesnášíš. Což jako samozřejmě může někdy uškodit. Znám to z vlastní zkušenosti. A tady je ta truhla. Znám to z vlastní zkušenosti, ale... Ale zároveň ty vole vím, že ten otec to úplně asi jako nechce, no. Počkej, tady máme teda pečeť. Kterou musíme sejmout. Aha. Ach jo, to bude na deal. Počkej, tak ne, to je pičovina to stopovat tady. To je pičovina. Si musíte správně načasovat prostě. Ještě předtím, než to odjede. Teď. Bylo to? Nebo ne? Jo, mám to. Dobrý, ale stejně potřebuju ještě jednu pečeť, ty vado. Stejně potřebuju ještě jednu pečeť. Která nevím, kde je. Ona byla jedna tadyhle, že? Hnedka jak jsme došli... Co to? Jo, dobrý, to vypadalo...
To vypadalo velice divně. To vypadalo velice divně, ty vole. No ještě tu musí být 101 pečeť. V téhleté místnosti. A nebo bude tady, že je zmrcky umístěná. Jo, tady je. Krása. Máme to. Tak máme aspoň zvýšení životu nebo rage spartianskýho. Teďka zase to načasování skurvený, jo a počkej, já musím s tadyma. Tady to je. Jasný. To je svíňa svíňská. Yes. Máme to. Otevřem si truhlu. Co tam je, co tam je, co tam je? Jablíčko! Jedno ze tří teprve, ty vole, to jsem čekal, že jich máme víc. Ale tak dobrý. Aspoň něco, ty vole. Tak, to bude muset tady sejmout. Krása. Jo, počky, aha. Aha, aha. Jo, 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 dobrý. Kur. Do prdele. Restartoval ze záchytného bodu, no, co mi zbývá. Počkat, mám splněnou? Jo, dobrý, mám to splněný. Vytáhni sekírku. Jako super, že mi to dá na jednu ranu, no. To je fakt super, ty vole. A já jsem si toho všiml úplně, ty vole, na poslední chvilku, že tam jde jít. Nevím, kde to začíná, tady. Zase! Tak dámy a pánové, jsem tady, ty vole, jsem tady. Jsem tady v tom obloučku, jdeme do prdele. Máme to. Uf, ty vole, uf. To jako bylo, no, to jako bylo něco. Tak jednoduchá hádanka, ty pičo, a jak to dá zabrat. Přináší den a noc. Tak asi je znal, no. Asi je znal. Ty vole, chytače slunce a měsíce. Tak a my tu teďka musíme sejmout tady ten poslední, tady tu poslední pečeť. Nebo poslední vichr. Ale ty vole, z který strany ono to je? Já tam nedošáhnu, ono je to z vrchu nějak. Jo, tady asi přijde vhod to šplháníčko, co? Ale teďka kde to bylo? Tadyhle. Tady nahoru. Jo, na balkónek vyšplhat. Tak, hop, hop, hop. Kam teďka? Dolů? Jo, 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 tady už je ten balkón. A tady je zmrt. Samozřejmě. Hajzle. Je den. Výborný. Tady další, samozřejmě. Co takhle těžký útok, kamarádičku? Ten se ti nelíbí. Dobrý, já je normálně ubiju. I když jsou omráčení. Počká, tady tenhle ten má víc životů, tak toho roztrhneme. Co ty svině? A mám tě. Výborný. Ty vole, ten týr tady má zlata. Tady tohle normálně, kdyby našel nějaký normální člověk a odnesl si jenom tak 1% z toho všeho zlata, který tady je, tak s tím dokáže vyžít, vole, do konce života plus ještě jeho generace 3 dětí, ty vole. Ještě někde? Furt hraje hudba, ty vole. Jo, tady vzadu.
No, hoď si tu svoju mrtku. Tak. Týpek nemá ani šanci se zvednout, ty vole. Ani šanci se zpamatovat. Co máš tady? Za dopisy. Vestiář, aha. What of these? Hele, tady půjde taky jít, ale. Tady nahoře. Jo, s tadyma to půjde zebrat, ale my stoprocentně budeme potřebovat to někam mrsknout, protože ty vole, to fakt nemáme šanci. Tady mi to ukazuje nahoru. To fakt nemáme ty vole šanci tam donít za 10 sekund. My budeme muset najít ještě něco, kde se to bude dát. Tak, tady už nikde nic. Mrkni semhle. Jo, já si tu sdělám, jasný. Já si tu sdělám... Řetízek. Jo, já už vím, já vezmu ten hlavní a mrsknu si to do toho, co mám ve spodku. Tak, a mrsknu si to semka. Tady se mi to blokne, tady slezu. Jo. Jsme chytří. Aspoň v rámci teda ty vole lidí, co natáčí na YouTube. Každopádně. Kde je to, kde to potřebuju dáti? Tohle není ončo. Tady už jsme to udělali. Tady jsme to taky udělali. Tadyhle. Ok. Zeber to. Krásný. A já jsem zase píča a zase jsem zaběhl jinam, než jsem měl. Dobrý, tak znovu. To už nestihnu. Mám to a přímo semka. Výborně. Tak, objeví se tu nějaká zovadilost? Neobjevila překvapivě. Tak, dobrý, s tadyma jsme došli. Kolik máme životů? Plný. Tak jo, tak tady zatočíme, ono už to nevypadá, že by tu byly nějaký další dveře. Takže uvidíme, co nám to udělá. Co to? Focus. You can do this. Please, Hattie. I don't know yet if I can drown. Okay, think. Hattie's the Silverhorn. He hunts them. Skulls go and he chases the sun. For Ragnarok to happen, they have to eat them. These are out of order. Good boy. So the moon goes on the left, sun on the right, with Midgard in the middle. But which bar do I pull? Right. Middle quickly. Left. Gotta get them in order. Moon left, sun right. With the middle. Left. Moon on the left, sun on the right. Hold the right. Ty pičo! Co, já už jsem myslel, že už to je konec.
Ty kokot, já si myslel, že chcípnu normálně, ty vole, toto, každopádně máme po mámině noži, no. Ty vole, tož to bylo něco jako úžasného. A přece jenom na něco tam ta hádanka byla. Ty vole, ale jako Kratos tady řeší, že chcípne a ten Mimir, že? Haha, nemůžu se utopit. Very funny. Každopádně my teďka můžeme zebrat to, pro co jsme tu přišli, že? Je tomu tak. Ukáž? Metals from my home and from this land. One for myself. And when you were ready, one for you. Today is that day. So I'm a man now. Like you? No. We are not men. We are more than that. The responsibility is far greater. You will be better. The power of this weapon, any weapon, comes from here. But only when tempered by this. By the discipline, the self-control of the one who wields it. That is where the true strength of a warrior lies. You must never forget that. Good then. Come. Dream. Blank. Certain. I got it. Trust me. Good then. Aim for the face. Jasný. Krása. Takže najdu tu runu, nebo co to bylo. Ten kámeň a objeví se tu dva šuriní. Jebe vám, hoši, jebe, dobrý. Ale tak tíhleti půjdou zmáknout pěkně. Jeden je samozřejmě ohnivej a druhý je ten. Počkej, cože? Jim se dobíjí životy? Zajebalo? Těm debílkům se dobíjí životy. Ale samozřejmě v moment, co najdu to, co potřebuju, tak je tady samozřejmě boss fight, jak taky jinak, že? Dobrý, takže teďka zase musíme tohle. Za pomocí sekírky. Tak a dost. Už je neser. Už je neser, hoku. Dobrý, ten už je zmáknutý, takže teďka tenhle ten. Ty vole, proč se jim doplňují životy? Sípni ty... Hej! Hošani! Tohle jsme si nedomluvili. Kurva, kde to jsem? Proč je tady zas tma? Já nic nevidím. Běžte do prdele. Ale překvapivě mám furt jako půlku životů. Dobrý, takže teďka musím zase... Hej, hoši. Vytáhni ty čepele!
Oh, dude, you don't look too good. Vážně? To jsem opravdu netušil, když se těm zmrdům dobí životy. Je tady tma jak v prdeli. Ani nevím, kde je tady ten heal, který jsem si tu nechával. Na nějakou takovou zmrdovinu. Kde je ten heal? On tu není prostě. A tedy střílej do něho. No, tak on ten heal zmizel, tak to jsme pěkně v prdeli, dámy a pánové, to jsme pěkně v prdeli. Umři! No, já vím, že musím najít healing stone, to by to ale nejdřív nějaký musel být, bráško. Dobrý, aspoň něco teda. Toho už uházím. Co to? Jo, on je tady zase jako černota. Zas vole temnota přišla. Kde je? Tak dámy a pánové, máme opět jednoho mrtvýho. A pokusíme se teda zmasit tady toho druhýho, no ale... Upřímně jako... Ty vole... Oni jdou lehce zabit, ale prostě jak jsou dva, tak je to v prdeli, no. Tak je to v prdeli, ale ovšem... Máme je, tak pěkný, pěkný. Čekal jsem to horší. Byli velicí, no, byli velicí. Yes, plameny chaosu. Krása. Zuřivost, ukáž? Beru. Nádhera. Co teďka? Jo, máme nový dovednosti. Určitě bych nějaký pobral. A nakoupil. Takže to všechno pokoupíme. Něco pro Atra, ty vole, toho Atra jsme celkem zanedbali. To bych chtělo pobrat víc. Ber. Ty vole, my tady ani základní schopnost nemáme. Pokup to všechno. No teďka se bude 100% líp jako bojovat. Tady se všema těma vymoženostma, co tu máme. Boj se štítem, boj z uřivosti bych dal. To si myslím, že je jako 100% podstatnější. Tak a teďka pěkně od začátku. I když my jako ty pěsti moc nevyužíváme, protože přece jenom jako máme už dvě zbraně. Ale občas se to hodí, no. Takže to pobereme, na všechno potřebujeme, vole, vitality kokotiny. Ale nevadí. A na to už nemáme, sekru máme celou splněnou, nice. Tak jo, co teďka, hoši, co teďka? Co pro mě máte, jít zase pryč? Když už máme tu runu. Odejdi z Týrovy krypty. O, oh, počkat. Tady docela jako ty vole... Tady docela truhlička. Ber to. Ukáž. Minus. Tady to přidává jenom obranu. Runy to ubírá, já potřebuji runy. Já si nechám runoviště pěkně. Každopádně jak s tadyma odejdu. Tady to vypadá. Že by se mělo s tama dostat pryč. Tak. Jo, to bylo výtahem vlastně, že? Sit. Limnian wine. The island of Lemnos.
near the place of my birth. Lemnos. To a journey's end. Really? Smells like rotten eggs. Is it still good? Possibly. Father, why did you leave your home and come here? Does it have to do with the other gods there? It's just, you hate the gods so much. But Tyr proves that gods can be good. And you're good. You only killed those deserving, right? Yes. Ah. But who's worthy enough to judge? Quiet, Head. We are. We know better. Uh-huh. Sounding more like your Da by the moment. Ready? Ready. Come. I think I'm gonna like being a god. Ty vole, ten Atreus začíná být drzejší a drzejší, dámy a pánové. Každopádně vyhodilo nás to tady na tenhle ten most. A teďka my se můžeme vrátit vlastně na ten vrcholek a projít konečně do toho Jotunheimu, takže nádhera. Každopádně, dámy a pánové, já si myslím, že tady to bude pro dnešek stačit. Takže já budu samozřejmě strašně moc rád za každý like, odběr či sdílení. Budu taky moc rád, když se podíváte na moje ostatní videjka, když ho komentujete tohleto videjko, a já se na vás budu těšit zase příště. Takže mějte se krásně, dámy a pánové, a zatím zdarec.